Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. Já vás nadšeně vítám na začátku tohoto rozhovoru, kde se společně podíváme na práci, život a studium ve Spojených státech. A dozvíte se mimo jiný, že je vlastně hrozně lehký, k mému překvapení, dostat se na vysokou školu, na univerzitu do Spojených států, kolik to stojí a jak to vlastně udělat, aby to taky moc nestálo, nebo aby to dokonce bylo zadarmo. Řekneme si, jaký je vlastně život v USA, co byste tam třeba neměli říkat, na co si dát pozor, na co se připravit před cestou. Upřímně, tenhle rozhovor je hrozně zvláštní v tom, že jsem měl pocit, že můj kamarád Michal, který se po 5 letech vrátil ze Spojených států, odpovídal fakt upřímně, že si jako nedával pozor na tohle, tohle by se asi říct nemělo, tohle je trapný, tohle se dneska už neříká, že to je fakt upřímný rozhovor, který mě ve spoustě věcí překvapil, že to jeho hodnocení Spojených států a života ve Spojených státech je pro mě překvapivé a ta jeho zkušenost 5letá intenzivní je hrozně zajímavá. Takže pokud vás zajímá Amerika, život v Americe, nebo přemýšlíte o studiu, nebo že vaše děti byste třeba jednou poslali studovat do Ameriky, tak tohle bude velmi užitečné video. Doufám, že si na rozhovor užijete tak jako já. My jsme ho natáčeli už včera a já od té doby nad tím přemýšlím a přijde mi to fakt inspirativní a zajímavý. Tak doufám tedy ještě jednou, že si ho užijete a teď už konečně. Pojďme na to! Nejdřív ze všeho moc děkuju, že jsi přijal pozvání, moc si toho vážím. Moc děkuju za pozvání. Máte otázky od našich super diváků, tak hnedka pojďme na to. Marta se ptá, jak vnímáš americkou kulturu a jestli jsi měl z něčeho nějaký kulturní šok, což je vlastně stejná otázka, na kterou jsem se chtěl zeptat i já, co tě po příjezdu do Ameriky nejvíc překvapilo, tak jestli bys to mohl nějak spojit tyhle dvě věci. Já jsem měl kulturní šok asi úplně ze všeho, protože já si rád takové drobnosti jako a zařizuju, ať dám své všem systém a pak jsem se dostal do Spojených států a zjistil jsem, že všechno, ať jako v základu je stejný, tak v detailech je prostě úplně inačí. Jo. Tak jsem se třeba nezvládl vysprchovat, aniž bych u toho vytopil koupelnu a jsou inačí zásuvky a jako ovoce chutná trošku jinak a trošku jinak se jí a lidi nepoužívají nůž u jezení a tak dále. Ale musím říct, že v dnešní době jako s Googlem, s internetem, s překladačem, s filmy, s globalizací, tak jako k nějakému kulturnímu šoku jako nedocházelo a spíš se docházelo takovým situacím, že Američané jsou často, nebo já jsem byl teda v Tennessee, na východě Tennessee, což je potřeba zmínit, protože Spojené státy mají asi 350 milionů lidí. A tak jsou lidi takový zaprdlí, takový jako, že se hodně štítí a třeba nemají rádi ošklivější humor, třeba trošku černější humor a my si tady rádi v České republice děláme srandu sami ze sebe a děláme si rádi srandu jako z dobrých přátel mezi námi a tak. A to se ve Spojených státech moc nenosí, mám pocit. Tam mám pocit, že když někdo udělá takovou srandu, no ze sebe si srandu nedělá nikdo. Protože mám pocit, že tam se každý snaží si držet nějakou takovou image, tedy nějaký svůj prostě jako vzhled, kterým vystupuje do světa. A tak, no. Když třeba si pamatuju, my třeba v češtině často říkáme, já jsem ale vůl, nebo já jsem hloupej a chceme tím říct, že teď jsem udělal něco krátkodobě prostě hloupýho nebo pitomýho, tak si takhle řeknu. A je to taková až jako skoro sranda kolikrát, že? Nebo řeknu někomu, ty jsi ale vůl a tak dále. V Americe tohle co skoro vůbec nedělá. A to slovíčko stupid, což se překládá jako hloupý, tak je tam úplný tabu skoro. To se skoro nedá použít, protože lidi to mají strašně zafixovaný s nějakou urážkou nebo s něčím, co je jako hodně haní. No. Takže a ty jsi, tady... Dobře, a ty jsi, jo, promiň, že ti to skáču. Ty jsi byl v Americe jak dlouho? 5 let je to tak, že? Skoro 5 let, no. Takže 8 semestrů jsem studoval bakaláře. A potom... Dobře, protože další otázka je totiž přesně na to, jestli by si preferoval život v Americe nebo v Česku. Takže 5 let je dlouhá doba, takže já vím, že to je strašně těžký, ale kde je podle tebe lepší život? Nebo pro tebe konkrétně? Protože těžko to říct všeobecně. Já jsem vlastně do Spojených států odlítal, když mi bylo 19 let a do té doby jsem prostě chodil do školy každý den, že já jsem hnedka po gymnáziu a já jsem vlastně v květnu odmaturoval a na začátku srpna už jsem odlítal, že to znamená, že jsem měl vlastně červenec a pak už jsem odlítal. To znamená, já jsem si nikdy jako nevyzkoušel, jaký ten život pořádně je pro normálního člověka, protože jsem dosud byl vždycky student, ale samozřejmě se snažím jako rozlížet co nejvíc. A po cestě ze Spojených států, tak jsem navštívil Washington DC a New York City.
a snažil jsem se rozlížet co nejvíc, ještě víc, mluvit s co nejvíce lidmi, ptát se jí na to, jak jsou spokojení, kde bydlí, co mají rádi, co nemají rádi. A musím říct, že pro mě jednoznačně Evropa jako vítězí na plný čáře, v podstatě skoro z jakýhokoliv hlediska. A k tomu se asi ještě dostaneme. Dokázal jsi nějak stručně zmínit, co jsou ty jako věci, které ty cítíš, že tady v Evropě nebo na České republice jsou lepší? Už jsem šel na to. A chtěl jsem říct, že se k tomu asi ještě dostaneme v průběhu rozhovoru, protože a peníze jsou takový moje téma, o kterým často mluvím v rámci tady toho, protože já mám pocit, že ta americká společnost se kolem nich jako strašně moc točí. A na to jsou Spojené státy super. Pokud je nějaký projekt, který vyžaduje strašně moc peněz, nebo pokud si někdo chce strašně moc vydělat, tak Spojené státy jsou na to úplně špičkový. Ten trh je tam tak obrovský, že tam, když jako někdo vystřelí s nějakým produktem, nebo s nějakým YouTubeovým videem, nebo s nějakou písničkou, tak se to okamžitě začne. A jako já myslím na slovíčko snowball effect, jakože ta sněhová koule se valí z kopce a strašně se to rozjíždí. A na to jsou Spojené státy úplně skvělý. Ale mám pocit, když člověku záleží skoro na čemkoliv jiným, tak je Evropa mnohem lepší. A já si třeba pamatuju, že když jsem byl v New Yorku a navštívil jsem nějakou náhodnou prostě kavárnu nebo restauraci, tak to byl prostě pajzl, který tak jako lehce smrděl. Všechno tam bylo takový jako olejovaný a dostal jsem strašně moc plastu a papíru. A bylo to drahý. A pak jsem byl tady v Brně prostě včera, no především v kavárně, jo. A úplně vidíš ten jako opačný přístup. A já vlastně nejsem jistý, čím to úplně je. Ale já mám pocit, že v těch Spojených státech se lidé hodně jako bojí, že se něco pokazí a že přijdou nějaké daně nebo něco takového. Nejsem si úplně jistý, protože jsem byl student, ale to bude asi ta hlavní věc. No. A lidé tam často obětují svoji vášeň a svoje zájmy právě pro peníze. Takže když jsem byl v prváku a měl jsem takové ty introductory courses, takže jako prostě předměty, které lidé berou po nástupu na vysokou školu, aby se adaptovali. Tak tam jsme se o tom hodně bavili, třeba proč prostě studujeme to, co studujeme. A 90% lidí studují to, co studují, aby si získali specifický titul na nějakou specifickou práci a s vysokou pravděpodobností tu práci chtějí, protože se podívali do katalogu nějakých jako pracovních nabídek a našli tam, že radiolog a anesteziolog a nevím, co ještě, tak jako berou hodně a je po nich schánka, no. Zatímco v České republice mám pocit, že když někdo studuje na vysoké škole, tak většinou to je někdo, kdo má fakt zájem, má nějakou vášeň a s tím člověkem se potom na základě té vášně člověk může spojit. Zatímco na základě nějakého honu po penězích to jde hůř. Děkuju. A je naopak něco, co si myslíš, že nebo čím bychom se my mohli od Američanů inspirovat? Mám pocit, že Američané strašně často stěhují za prací a za školou. A já se přiznám, že pro mě je velmi těžký jako najít něco, co se mi na Americe líbí. Ale tohle je něco, co si myslím, že je strašně fajn. Protože oni jsou fakt schopní jako se stěhovat ze státu, jako v rámci Spojených států do státu za prací a jsou schopni vyzkoušet spoustu typů bydlení, spoustu typů škol, různé typy prací a tak dále. Zatímco v České republice si všímám, a já osobně to moc nechápu, ale věřím tomu, že proto lidi mají důvod, že oni se narodí ve vesničce, která má jako 500 lidí a pak jdou na školu do většího města a na vysokou školu do Prahy a když jim je 25 let, tak se vrátí do té vesničky a začnou stavět jako svůj barák tam, jo. A já si říkám, ty vrďo, ale co třeba Německo, nebo co Španělsko a co Rakousko, proč nejdeš podívat, proč nejdeš zkusit, proč jako trošku z toho nevystoupit. Ač teda Američané obecně jsou takový pohodlní, tady v tom mám pocit, tak co se týče toho cestování a po Spojených státech za prací a zkoušení nových různých prostředí a škol, tak si myslím, že něco, v čem bychom se mohli trošku inspirovat. No. Děkuju. Souhlasím. A mám stejnou zkušenost. Hele, někdo nám položil otázku, ale já jsem si zapomněl zapsat, kdo, tak se tomu člověkovi omlouvám. Jaký vnímáš rozdíly v chování lidí? A teď tady píše třeba respekt, soukromí, lichotky k dívkám, upřímnost při hodnocení a podobně. A jestli bylo třeba pro tebe těžké si na to zvyknout, protože ty, jako kdyby, jak to říct, nepsaná pravidla v těchto věcech jsou trošku jiný.
No já začnu od konce. Já jsem se na to nikdy nezvykl a nikdy jsem si na to zvyknout nechtěl. A proto jsem se ve Spojených státech choval tak, abych si tam jako nezanechával žádný nějaký pevnější vazby. A až tak jako komicky jsem se snažil vyhýbat tomu, abych si tam založil telefonní číslo, bankovní účet nebo social security number, což je taková velmi podstatná identifikační jako číslo, které člověk musí mít. Vlastně je to ekvivalent našeho a občanského průkazu, víceméně. A protože jsem si na tohle to zvyka nechtěl a úplně jsem do toho nechtěl jako zapadat. A ten největší rozdíl je v tom, já mám pocit, že spousta Američanů tak na prvním místě mají právě tu svoji image a až na druhém místě mají to, jací doopravdy jsou a co doopravdy cítí a co chtějí jako doopravdy udělat a říct. A já už si to všímám jako všude, jo? I globálně, i v České republice mám dva mladší bratry a vidím, že už to jako fičí tady, ale strašně hodně se tam dbá na takovou tu ideu a toho slovíčka cool a jako, že někdo cool, že prostě jako emočně distancovaný, nic neřeší, nikdy se nehádá, nikomu neřekne, když s ničím nesouhlasí, jo, to znamená, že lidi se tam nechtějí bavit o těžkých věcech, protože ví, že dojde k nějaké argumentaci a tak dále a tak dále, jo, nebo lidi prostě nechtějí přiznat, že něco trápí například, nechtějí se o tom úplně bavit a hůř se tam navazují tady ty jaksi osobnější vztahy, mám pocit. A lidi se bojí se ztrapnit trošku a to samozřejmě jako je, to se dá říct o každém člověku, ale já mám pocit, že tady v té České republice, když, nebo tady v té České republice jsem řekl vtipně, ale z té společnosti, ve které jsem tady, tak když se naskytne nějaká příležitost prostě udělat něco trošku, přičem se člověk jako odváže a možná se trošku ztrapníme a možná to bude trošku divný, tak ale pro tu zkušenost to jako uděláme a uděláme si tím radost a vyzkoušíme něco nového. Zatímco teď to trošku přeženu, ale mám pocit, že ve Spojených státech je to spíš tak, že se ten člověk prvně zamyslí, jak by to vypadalo, kdyby tohle bylo natočené na Instagram. Jo. A to samozřejmě toho člověka pak ovlivní, takže člověk raději řekne ne, raději je takový zaprdlý, myslím, že úzkoprsý se říká. Zkrátka, že jako se moc nepouští do situací, ve kterých si není úplně jistý, že udělá všechno tak, aby si zachoval tu svoji image toho cool člověka, který nikdo neřeší. A poslední věc, co tady tomu dodám, je, že když jsem se třeba s někým seznamoval ve Spojených státech a bylo to přes známost, přes nějakého kamaráda, tak jsem se jí třeba zeptal, prosím tě, jaký je John člověk? Co to je za člověka? A nejčastější odpověď je, John is cool, nebo he is chill. To je to stejné. On je chladný, jo? On je cool, on je chill. A to mě vlastně vůbec nezajímá, do jaké míry je on emočně distancovaný a do jaké míry on si zachovává tu image toho člověka, který mu je prostě všechno jedno a který je většině nad věcí. Že? Já chci třeba vědět, co ho baví, co ho zajímá, jaké má vášně a o čem se s ním můžu pobavit prostě a tak dále a tak dále. Takže tady ta taková ta... To, jak moc dbají na tu svůj venkovní image a na to, aby vypadali, že jsou cool a že jsou nad věcí a že všechno mají pod kontrolou vždycky, tak to je asi největší rozdíl a zvykat jsem si na to nechtěl, nezvykl jsem si na to a doufám teda, že jsem se tomu stranil, jak jen jsem dovedl. Děkuji moc. Ale ty takový praktický dvě otázky, nebo respektive jedna je praktická, to je, když by se někdo, kdo na nás kouká, chystal na cestu do Spojených států, teď nemyslím studium, ale že prostě tam letí na dovolenou nebo tam má rodinu, co bys jim doporučil, na co se jako připravit, něco jako praktického, typicky třeba zásuvky. Mně se stalo, že já jsem přiletěl do Kanady a zjistil jsem, že mají úplně jiné zásuvky a neměl jsem adaptér, vybil jsem mi mobil a bylo to vlastně složitý si bez mobilu najít, kde si koupím adaptér. Je něco takového, co ti napadá, kromě adaptéru, který asi je taky potřeba, co by člověk si měl třeba jako na co se připravit, co si dát pozor? Ani ne, já jsem o tom přemýšlel a musím říct, že jak jsem říkal, neměl jsem bankovní účet ve Spojených státech nebo nemám a všechno jsem to zvládl tady s českou kartou od nějaké banky a jenom jsem tam za nima zašel a říkal jsem, že pojedu do Spojených států, ať to ví, ať se nediví, že tam budou chodit platby. A to je jako v podstatě tak asi všechno, protože v dnešní době je všechno tak přístupný a tak propojený.
A mobil ti normálně fungoval jako na datech, nebo musel, nebo disky byl někde na Wi-Fi, nebo jak tohle funguje, když si třeba chci zapnout navigaci, protože nevíš, jak trafik do hotelu a tak? A to je velmi osobní zkušenost. Já jsem přežil celých 5 let ve Spojených státech bez dat. S českou SIM kartou. A proto právě říkám, že si myslím, že jako není potřeba nic moc řešit. Zkrátka, když po mě chtěli telefonní číslo, tak jsem jim řekl, nemám, mám e-mail, napište mi e-mail. No, oni ten e-mail napsali. A asi 4x v životě jsem si potřeboval, teda 4x za těch 5 let jsem si potřeboval někoho půjčit telefon, když jsem si potřeboval dát nějaký extra nutný telefonát. A jinak jsem si na Skypeu zaplatil za $3 měsíčně neomezený internetový telefon například. A takže samozřejmě těch jako praktických rad je spousta, co člověk může udělat, jak se připravit, jako například pořídit si kartu s mezinárodní měnou, kde jsou nějaké dobré směnné kurzy a tak dále a tak dále. Ale podle mě nic z toho není potřeba a na tom jako dobrodružství to nic moc nezmění. Dobře, no a teď to nemyslím prakticky, ale spíš jako, jak to říct mentálně, kdyby se nějaký Američani, třeba tvoji známí kamarádi ze školy, chystali do České republiky, je něco, co bys jim řekl, hele, Česká republika je super, ale dávejte si pozor na to a na to, nebo buďte připraveni, že? A to úplně nemyslím, jako hele, někdo vás může okrást, ale na takový jako kulturní rozdíl. Já ti uvedu příklad, který mě hrozně pobavil, když jsem jedna moje kamarádka letěla z New Yorku, tak oni trénovali v tom, i kamarádi, že vlastně v české hospodě třeba když vypiješ pivo, tak tě automaticky přinesou jiné v některých. A oni se učili ti Američani to zastavovat, protože měli zkušenost, že vlastně se hrozně opili, protože nevěděli, jak odejít. A tak jestli tě napadá něco, jako, co by vlastně lidi měli vědět Američani, že je může překvapit u nás. A vidíš, a možná už to trošku přeháním, jo, tady s tou svojí vyhraněností, ale já bych řekl, že ten Američan se bude bát, že když řekne, že už nechce další pivo, že se strapní, jo, nebo že to bude nějaká neobvyklá situace, tak raději, aby si udržel tu svoji image, tak bude pít dál a dál. A možná bych jako je připravil na to, a jaký humor mají Češi rádi, jak často se Češi pouští vzájemně do sebe a že na druhou stránku jsou taky mnohem upřímnější a že si myslím, že Češi spíše, když si něco myslí a když to je potřeba říct, tak to řeknou, protože ve Spojených státech každá konverzace nebo náhodné setkání začíná hey, how are you? I když nikoho nezajímá, jak se zrovna máš. Když ho to zajímá, tak se zeptá, popovídáte si o tom, ale hey, hey, how are you? Good, and you? Good? A prostě mám pocit, že lidi by mohlo překvapit, že tady například kolem někoho projdou na ulici a on jenom řekne dobrý den a půjde dál. A naopak, že se zastaví a s tím člověkem si popovídá, když bude mít čas, bude ho to zajímat, bude na to mít chuť a že si pak možná u toho dovolí nějaký jako ostřejší vtípek a, nebo nějakou upřímnost. Asi něco takového by to bylo, aby neměli pak z těch konverzací pocit, že je tady někdo nechce, nebo že na někdo útočí, nebo tak. Mm-hmm. Rozumím, děkuji, dobrá poznámka. To si mimochodem právě ta moje kamarádka myslela, že ji Češi nemají rádi, protože mají blbýho prezidenta, tady byl prezident Bush, a protože nechápala, že v českých službách se na to běžně lidi neusmívají a neříkají ti, že jsou rádi, že jsi přišel k ním do restaurace, tak to bylo dobrý. Když to se jí ulevilo třeba, když jsem mi řekl, že to není osobní, že na mě se mračí taky. Jasně, no. Hele, teď jsme přepli do druhé části, kde lidi zajímali nějaké věci ohledně studia v Americe. První Blanka se ptala, jaké jsou vlastně požadavky na přijímutí na univerzitu v USA a třeba od kolika let tam zajít studovat. V podstatě jenom, jestli bys měl třeba nějaký tipy, jestli, jak je to vlastně těžký, není to těžký, kdyby teďka někdo si říkal, hele, já chci studovat do Americe, nebo třeba nějaký rodiče si říkali, hele, chtěl bych, aby moje děti šly studovat do Ameriky. Jak to vlastně jako funguje? Dal bys mi nějaké jako praktické rady, tipy, nebo třeba doporučení na nějaký web nebo stránky nebo něco takového? Je to extrémně, nebo extrémně, je to velmi jednoduchý princip. A většina amerických univerzit fungují podle dvou všeobecných testů, a to je SAT, a to je ACT, si myslím. A to je něco, k čemu se může přihlásit každý člověk na světě. To je něco, co jsem psal i já. A vím, že třeba moje škola měla minimální požadavek 950 bodů a já jsem měl, myslím, nějakých 1300. A to je víceméně všecko. Jenom, samozřejmě. A to jsi psal v republice, nebo kde jsi to psal? To jsem psal v Praze v prosinci 2017, si myslím.
A tím to v podstatě jako hasne. A spousta univerzit, a teď se nebavíme o takzvané Ivy League, to je ta skupinka těch nejlepších univerzit ve Spojených státech, jako je třeba Yale, Harvard nebo Princeton a tak dále. A taky samozřejmě budou mít požadavky jako naprosto nadstandardní, ale drtivá většina univerzit opravdu ty požadavky má takhle nízké, protože tam je ten přístup velmi, a myslím, inkluzivní, bych řekl. To znamená, že se fakt bere skoro každý, protože je to z velké části biznis a na těch studentech záleží. Takže zatímco v České republice se člověk musí náročně připravovat, aby mohl soutěžit a s ostatními zájemci, tak ve Spojených státech je to jinak a ty požadavky jsou poměrně nízké. Nicméně největší problém budou pravděpodobně peníze, protože ta ekonomika funguje na úplně jako jinačích úrovních a v podstatě je třikrát nafouknutější. To znamená, že ty částky tam jsou úplně galaktické, takže moje studium stálo za rok asi 800 tisíc korun a celý jsem to měl hrazený ze stipendia, že? Protože i kdyby mi stipendium uhradilo 90% toho, té částky a já jsem musel nějak sehnat 100 tisíc korun na rok, tak jako nehrozí, že? Pro většinu. A ta částka jenom, já vím, že to je jako šílená částka, ale jenom myslíš, je to částka za studium jako takový, nebo je v tom i ubytování, jídlo a takové věci? Jako, co tohle, co celkově jsem zmínil, tak je studium a ubytování a jídlo na univerzitě. To, co jsem zmínil, a těch 800 tisíc na té jedné mé malinkaté soukromé škole v Tennessee. Hele, a dá se k tomu nějak jako přivydělávat? Můžeš třeba nevím, prostě pracovat někde v kantýně nebo prostě, já nevím, v nějakém obchodě nebo něco takového? Jo, úplně v podstatě tomu nemám co říct, ano. A to vízum umožňuje určitou práci, je velmi jednoduché najít si práci, získat si to social security number, takové to identifikační číslo a s ním se potom ucházet. A je to, řekl bych, podobný jako v České republice, a že jsme prostě levná pracovní síla, která si potřebuje přivydělat. Takže určitě to jde, no. Je to ale něco, s čím je jako potřeba počítat. V podstatě já si dovolím říct, že jako bez stipendia to skoro nejde. Takže buď člověk musí být jako mít štěstí, nebo musí být nějak nadaný, anebo musí být sportovec, no. Jo, a ty jsi to stipendium dostal vlastně jakým způsobem? Jak to vlastně jako někdo oslovil tebe, hele, ty jsi dobrý, skvěle běháš, my tě tady chceme, anebo jsi začal zjišťovat, hele, kde se dávají jaký stipendia, na který bys mohl došáhnout, jak to vlastně fungovalo u tebe? Ten druhý způsob je něco, co bych doporučoval každému. A přál bych si, aby tak bylo i v mém případě, protože bych ušetřil spoustu peněz a měl bych to od začátku ošefovaný podle sebe. Takže ano, normálně se dá zajít na internet, najít si univerzity ve Spojených státech a napsat: dobrý den, pane Johnson, prosím vás, mám zájem o vaši školu, jakou mi dáte nabídku. A pan Johnson odepíše, jako fakt odepíše. Já jsem to měl tak, že si mě našla agentura v České republice, která vlastně sjížděla výsledky středoškolských sportovců a protože viděli, že jsem, řekněme, byl ucházející, tak se mi ozvali a řekli, prosím vás, myslíme si, že máte reálnou šanci dostat stipendium ve Spojených státech. Já jsem řekl, super, jdem do toho, zkusím to, vabank. A vyšlo to. A oni pak udělali takový profil a ten pak odesílali do Spojených států a komunikovali pomocí něj s univerzitami. No a pak se ozvali jedné univerzitě, která mě chtěla a nabídla mi takovou nabídku, kterou jsem si mohl dovolit. A ty jsi něco zaplatil té agentuře za to? Nebo jako, čeho oni vlastně profitují? Já jsem jí zaplatil 80 tisíc korun, no. A přitom to vůbec nebylo potřeba. Dobře, taky tak nebudeme propagovat, nebudeme zmiňovat. Nebýt té agentury, tak ve Spojených státech nikdy nejsem, protože já jsem si myslel, že Spojené státy jsou jako snová země, kam se člověk z vesničky jako já prostě nemá šanci dostat. A to je omyl. A ta americká, teda ta agentura má extrémní know-how, ale já to know-how mám teďka taky po 5 letech ve Spojených státech. A jako beze srandy, ač to zní trošku hloupě, tak jsem v podstatě schopný s troškou volného času jako poskytnout stejné nebo velmi podobné služby jako ta agentura. To nic nemění na tom, že bez nich bych tam nebyl. A zaplatil jsem 80 tisíc za 5 let ve Spojených státech, takže jako je to obrovský, ale mají prostě know-how, no. A to know-how je fakt jednoduchý. Stačí se k počítači a napsat panu Johnsonovi, no. A to je všecko. Dobře, děkuji moc. Hele, teďka k té části, když jsi tam studoval, já vím, že tím, že jsi studoval v Americe na vysoké, nestudoval jsi v Čechách, tak je možná trošku těžší to porovnávat, ale určitě máš nějaké známé kamarády, nebo jsi byl třeba na střední.
Jak bys řekl, že je jako rozdíl v úrovni vzdělávání v USA a v České republice, nebo možná v čem vidíš hlavní rozdíly, protože chápu, že je složitý, že každá univerzita je trochu jiná, ale vnímal jsi nějaký jako rozdíly v tom, jak se k tomu třeba přistupuje, jakým stylem se studuje nebo tak, cokoliv tě k tomu napadne. Já jsem mimochodem studoval pedagogiku asi 7 měsíců, to znamená, že tady k tomu mám trošičku jako vhledy z první ruky, protože jsem hodně komunikoval s učiteli z celé škály vlastně toho vzdělávacího systému a musím říct, že ve Spojených státech je totálně rozbitej, ale totálně smutně rozbitej a jediný, na co se připravují teďka jako mladí učitelé, aspiranti, tak je, jak ten systém spravovat. Takže se tam strašně odklánilo jako od nějaké pedagogiky a didaktiky a všechno řeší se jenom, jak spravovat ty chyby, které tam nastaly. No a pak to tak vypadá na vysokých školách, protože na vysokou školu se dostane člověk, který má ze střední školy velmi malou přípravu a vlastně vůbec neví, jako, co se životem, neví, jak si vyprat, neví, jak udělat nic a k té škole přistupuje vlastně podobným způsobem, že tam strašně moc lidí je za tím účelem, aby to prolezli a získali ten titul, jenomže jim to prochází, protože ta škola potřebuje ty studenty, aby měla peníze a potom spousta profesorů vlastně dělá jako ústupky a trošku těm studentům podlízá, konkrétně na soukromých školách, kde jsem například byl i já. Ale já jsem byl i na veřejné škole chvíli a tam to bylo velmi podobné. Zkrátka ta úroveň a prestiž vysokoškolského vzdělání ve Spojených státech je o dost níž než ta česká. A protože tam je takový tlak, tam chodí tolik lidí na vysoké školy, tam je takový vlastně požadavek už, že člověk jako bez vysokoškolského titulu se v podstatě ani do toho McDonaldu nedostane. A což v podstatě je pravda, protože tam je to fakt posunutý o dost. No. A proto mám pocit, že tady se pořád dá říct, ačkoliv si všímám, že i tady se to trošičku pohybuje, že když tady člověk jde na univerzitu a věnuje se tomu, a tak ho ta škola donutí a vyleze z něho člověk vzdělaný, který se pak zajímá o to, co dělá a dá do toho srdce. Zatímco ve Spojených státech se málo kdo zajímá o to, co studuje a ta škola tě nedonutí vůbec ničemu, nebo člověka nedonutí vůbec ničemu. To nic nemění na tom, že ta škola je obrovsky bohatá a má obrovské jako zdroje a má obrovské kapacity. To je všechno pravda, ale člověk musí chtít sám a musí těch zdrojů využívat, protože škola sama o sobě jako instituce, tak člověka nedonutí skoro k ničemu tam. No. Opět vynechávám Ivy League, Princeton, Harvard a tak dále. To je úplně jako jiný příběh. V tom vidím největší. Ale jak je drahý studium, na to jsme už odpověděli. A teď mám teda takovou jako poslední část, a to je, že mě zajímalo, jaký to vlastně bylo po jazykový stránce. Jak ty jsi studoval angličtinu tady u nás běžně na Gimplu, předpokládám, jako byl jsi v ní kontaktu, ale asi jsi neříkal, hej, angličtina je vášeň mého života. A pak jsi přijel do Ameriky, stačilo ti to vlastně, nebo jsi nerozuměl na začátku, doháněl jsi třeba nějak jako jazykový studium, nebo jak to bylo v téhle oblasti? Já jsem tady na to měl strašný štěstí, protože já mám na to. Mě to vždycky lezlo do hlavy strašně samo, strašně do duše a strašně mě to bavilo. A samozřejmě jsem před odletem ještě nevěděl, že angličtina je něco, čemu si chci věnovat do takové míry, že bych to chtěl učit, že bych se jí chtěl živit, že bych jí chtěl studovat až do takovéhle míry, že bych chtěl překládat, že bych chtěl psát titulky a tak dále a tak dále. Ale mě to fakt do hlavy lezlo samo. A já jsem od malíčka hrál počítačové hry. Seznámil jsem se s jedním klukem z Kalifornie a s ním jsme si volávali dlouhé hodiny denně. A potom jako poslední třešnička na dortu byla, když jsme v Třebíči na gymnáziu měli výměnou studentku, která padla do mojí třídy. A já jsem v podstatě, nevím, jestli se dá říct sobecky, jsem se s ní snažil strávit co nejvíce času a co nejvíce se s ní bavit a co nejvíce se prostě učit a být jakoby v té konverzaci. A potom mě čekal asi půlroční jako období komunikace s trenéry a lidmi z univerzit ze Spojených států. Takže pro mě to byl úplně jako jednoduchý heboučký jako přejezd, ale vím, že jsou lidé, kteří přijdou do Spojených států, anglicky umí sotva, ale stejně to zvládnou a vůbec ničeho nemusí bát, protože ta společnost se jako za tohle nikdo nikoho hanit nebude. Profesoři jsou strašně rádi, že někoho takového vidí. Strašně rádi pomohou a dokonce jsou i jakoby mínusové úrovně angličtiny, jo? Že normální student jde na univerzitu a má první angličtinu třeba
English 110, jako 110, a jsou jako 90ky pro úplný začátečníky. A musím říct, že tohle je něco, co jako za co člověka Amerika nevytrestá, si myslím, no. Takže já osobně jsem měl teda jako úplně heboučký, hladký průběh, ale vím, že i lidi, kteří jsou na tom se schopnostmi hůř, tak to zvládnou. No a ty jsi u studia zároveň učil angličtinu. To je vlastně něco, přes co my dva jsme eseji seznámili. Mm. A dá se říct. A tak by mě zajímalo, jak se to vlastně dalo skloubit. Jestli bylo třeba těžký studovat, do toho učit, teď tam je časový posun. A zároveň, jestli máš pocit, že to, že jsi skutečně žil tak dlouho v Americe, s tebe v něčem, já vím, že to může znít divně, dělá jako lepší učitele. Vnímáš, že to je nějaký jako, jak to říct, prostě jako plus, který naprosto většina českých učitelů asi nemá, včetně mě? Co se toho skloubení týče, tak velmi jednoduše, protože moje škola byla poměrně jednoduchá a myslím, že většina škol je poměrně jednoduchá. Takže já nejen, že jsem učil a chodil do školy, ale já jsem i závodně běhal, což znamená každý den 3hodinový trénink a často jsem o víkendech jezdil na závody. Ale tomu učení jsem v podstatě obětoval všechno, co jsem mohl a vždycky jsem svým studentům řekl, tady je veškerá volná minuta z mého rozvrhu, vyberte si, co chcete, já se pro vás roztrhám a až mi tam zbyde volný místečko, tak se půjdu najíst. Až mi tam zbyde volný místečko, tak se půjdu vyprat věci. A vždycky jsem byl velmi upřímný. Všem studentům jsem vždycky řekl, jsem v takovéhle situaci, může se stát, že prostě po tréninku budu úplně mimo a už to nesvládnu, tak hodinu budeme muset zrušit nebo odložit. A moji studenti na to vždycky přistoupili, myslím si, že ocenili tu upřímnost. A vždycky jsme to nějak flexibilně zvládli. Takže i když jsem cestoval, kdo ví kde, a každý léto jsem jim volal z jináčího prostředí, tak jsme to vždycky zvládli a skloubit to fakt šlo. Ale musím říct, jako, že to bylo docela dost a jaksi sebeupírání a sebekázně. A mě to vždycky strašně moc bavilo a vždycky se mi jako líbilo, jak mý studenti vlastně sklízí úspěchy a přijdou se mi pochlubit a poradovat se se mnou. Tak krásně. A tak. A takže tím pádem jsem i pak ve volném čase. No a co, když mi nezbyla celá hodina, protože jsem už musel utíkat na závod, ale věděl jsem, že moje studentka potřebuje rychle pomoct s nějakým domácím úkolem, tak jsme se sešli na 20 minut. A sice to nebylo moc edukativní, ale prostě jsem za 20 minut s ní prolouskal ten domácí úkol. No a vysvětlili jsme se to pořádně, až jsem se ze závodu vrátil. Že? Takže vždycky jsem to bral takhle flexibilně a mý studenti, nevím, jestli to ocenili, ale vždycky na to přistoupili. No a co se týče té druhé části, a já si myslím, že jsem vždycky měl jako hromadu zajímavých historek, které jsem mohl sdělit v hodinách. A strašně moc věcí, které jsem učil, nebo které tvrdím, o které učím, a tak můžu potvrdit z úžasných jako příkladů z reality. To znamená, že já můžu nějakému studentovi říct, že by opravdu měl tohle co slovíčko vyslovat takhle a ne takhle, a že na tom fakt záleží a potom můžu jako přinést do té hodiny 5 anekdot, a nějakých příběhů, ve kterých se stalo, že to slovíčko někdo vyslovil špatně a pak mu ostatní nerozuměli a pak z toho byl trapas nebo z toho byla nějaká patálie a tak dále. A to jsem se vždycky snažil dělat, protože občas člověk neví, o čem se v hodinách bavit nebo do čeho pořádně píchnout nebo jak se přesně na to zaměřit. A já jsem vždycky hledal inspiraci v těch reálných konverzacích s ostatními Američany a co jsem tak pozoroval. A tak, no. A samozřejmě jsem angličtinu studoval jako samostatný obor a žil jsem ve Spojených státech, takže jsem docela sebevědomý, co se mých schopností v angličtině týče. A tak, no. A měl jsem tomu zkrátka přístup. Měl jsem jako i přístup k tomu syrovému prostě angličtinářství, no. No a teď tohle mi přijde, že je krásný oslý můstek k tomu říct, že pokud teď hledáte učitele angličtiny a Michal tady je vám sympatický, což nepochybuji, že je, tak já hodím dolů pod video na tebe kontakt můžu, že jo, e-mail, že by tě napsali, protože teď se zvrátil, tak máš víc času, dokud tam není časový posun. Takže když budete mít zájem, určitě napište, jednoznačně doporučuji. Michal mi vlastně pomáhal s mojí knihou těch 365 cool frází, který mi tam poctivě v Americe sbíral, takže jsme to dávali hezky dohromady. Mých očích horší stránky angličtiny American English, takže moc za to děkuji ještě jednou a určitě se ozvěte a udomluvíte se. Hele, a mám poslední dvě otázky. Něco, na co jsem se tě nezeptal, ty bys to rád řekl, že si říkáš, hele, tohle je přece zajímavý téma a Broňa to vůbec neotevřel? Strašně bych byl rád, kdyby se lidé báli o trošičku méně a dostali trošičku více odvahy.
pokud se někdo bojí vyrazit do světa, ať se mi klidně ozve a můžeme se o tom pobavit i osobně, ale jako ač teda Spojené státy nesnáším, tak je to zkušenost jako k nezaplacení neuvěřitelnou měrou, takže strašně moc bych to lidem doporučil, ať se fakt jedou podívat, ať to fakt zkusí, ať se toho nebojí, nebo ať se bojí, ale překonají ten strach. To je něco, co bych jako strašně moc rád vždycky zmínil, že strach samozřejmě je velikánský a ano, může se spousta věcí pokazit, ale strašně moc bych každému přál, aby zažil to dobrodružství a všechno, co s tím souvisí. Ale vím, že tohle je neplánovaná otázka, ale když tě tak poslouchám, mě by zajímala ještě jedna věc, ale je to docela těžký si na to možná vzpomenout, ale cítil jsi takhle jako negativní pocit, když to tak řekneme, ke Spojeným státům od začátku, anebo se to postupně změnilo? Protože mám takovou zkušenost, jenom bych řekl za sebe, že většinou, když jsem znal komunitu Čechů, co vycestovali třeba, jsem žil v Irsku, v Anglii nebo ve Skotsku, a vždycky jsem měl pocit, že když tam lidi vyjeli, tak za začátku viděli ty lepší věci, říkali, tady se víc usmívají, jsou přátelštější a jednodušší zařídit tohle. A když tam byli díla díl, tak jsem cítil takový, jako že najednou si říkají, ale tohle u nás jednodušší, takovými nejsme. Cítil jsi to jako konstantně tak zhruba stejně negativně, nebo se to jako stupňovalo nějak, mělo to nějaký progres tohle? Já jsem samozřejmě a tohle chtěl vzít velmi jako zodpovědně a nechci o Spojených státech tvrdit něco, co jako nemám nějak podložený. Takže já jsem se vždycky snažil se o tom co nejvíce naučit a co nejvíce si to potvrdit, jak z literatury, tak z konverzací s lidmi. A to znamená, že mi to chviličku trvalo, než jsem se všechno dozvěděl. Takže když jsem přijel, tak jsem byl, anglicky říká cloud nine, jako prostě v sedmém nebi, řekněme, byl jsem úplně jako v ráji, podařilo se mi tam dostat, což bylo obrovské vítězství. A postupem času jsem zjišťoval ty detaily, zjistil jsem, jo aha, takže tady jako neexistuje mateřská dovolená, jo aha, tady jako nejsou odbory, jo aha, tady jako nemůžete jen tak dát dítě do veřejné školy. Jo, aha, tady se lidi bojí k zubaři, protože to bude tolik stát. Jo, aha, tady rentgen stojí 20 000 korun, když si člověk zlomí nohu. A tak dále, a tak dále. Takže určitě to bylo postupně. A není to tak, že bych jako měl nějakou zlost v sobě nebo něco takového, ale zcela jako objektivně, nebo to nemá smysl, že? Ale zcela jaksi analyticky a docela důsledně jsem si o těch státech, o té zemi pozjišťoval, co nejvíce jsem mohl, z co nejvíce koutů Spojených států jsem mohl a zkrátka soudím, že to vůbec není pro mě, protože mě nezajímají peníze, já zbohatnout nehodlám a nechci a nevidím, co víc mi Spojené státy oproti například České republice nebo ostatním úžasným zemím v Evropě mohou nabídnout. Děkuju. A moje poslední otázka je, kdybys mohl dát něco na billboardy po celé České republice, a klidně na Slovensku, a zadarmo, prostě přijde za tebou majitel té billboardové firmy a řekne, hele, já bych tam chtěla něco chytrýho, ty ses mi líbil v tom rozhovoru, cokoliv řekneš, tak já tam všude vylepím. Tak co bys tam dal a proč? Asi bych tam napsal, ať si každý přečte Malého prince od Exuperyho, protože to je moje nejoblíbenější knížka. Je kratoulinka, lehce se čte, čte se nádherně. A je v ní jako moudrost na jako několikeré přečtení. Jo? Já jsem ji četl třeba už 10krát, protože je fakt kratoulinka. A asi tak, no. A pokud by to nebyl zrovna Malý princ, tak ať prostě lidi čtou víc cokoliv. A třeba Čapka. Nebo Švejka, že? Super. Moc děkuji za rozhovor, moc děkuji za upřímnost. Pokud někdo bude chtít, dole odkaz, můžu se ti ozvat. A já moc a moc děkuji. Děkuji moc za pozvání. Bye bye.